Slovakian is heading ahead and heading closer to best 20. A vypadá na odsaky second, Jake Doyle third, and it's Martin Pokorný na own course. Martin Pokorný tam měl nějakou jednu desetinu sekundy náskoku podle grafiky na obrazovce, takže uvidíme, jestli se to objeví i za chvíli. No a Martinovi zbývají poslední tři branky, jede proti času 1.40.12 a ten překonává o čtyři setiny. Martin Pokorný vede v tuto chvíli. 60 or 84 hundreds. Anyway, Martin Pokorný, Lukáš Romec, Ibran Ocak, these are three best racers and now we can see Petr Čech on course. Petr Čech byl na šestém místě včera. No a po Petru Čechovi tež odstartoval teď Jiří Brinda, takže další český závodník na trati a už Jirka Brinda pojede proti Petru Čechovi, protože Petr Čech vede. 1.72 jeho náskok před Martinem Pokorným. Petr Čech tedy první, Martin Pokorný druhý, Lukáš Romec je na třetím místě a Jirka Brinda je na trati. Už je za mezičasem. Měl by tam mít ještě malý náskok, něco kolem šesti setin nebo něco podobného. A hodně rychle tam najíždí do těch posledních branek. Je vidět, že tu rychlost získali, když teď trochu podjel tu dvojbránu. Uvidíme, jestli to bude stačit na Petra Čecha. 1.38.36 nakonec překonáno není, ale Jirka Brinda je druhý. 1.39.71, tak řekl bych, že on tam sice zrychlil takových 8-10 bran před cílem, ale pak právě kvůli té rychlosti nebyl schopen, je tu nejpřímější stopu, něco tam mohlo ztratit, možná i tu sekundu 35. Dmitrij Staraženka je na trati. Závodník, kterého jsme tady vídali i v těch minulých letech. Dmitrij Staraženka startuje jako 14., protože skončil v závodě na 16. místě. Měl úplně stejný čas jako Šimon Lipták. Takže i on jede, pokud Šimon Lipták už pojede proti času Dmitrij Staraženka, tak začátku to bude nula, ale nepojede proti jeho času, protože Petr Čech dál vede, Dmitrij Staraženka je na druhém místě. So it's the second place for Dmitrij Staraženka from Belarus. He will stay. A pozor, tohle byla velká chyba, Šimon Lipták, zrovna jsme se přestřihli do přenosu, tedy viděli jsme, jak ve vrchní části, kousek před mezičasem, Šimon to tam trošku přehnal a úplně dal liže na štorc, takže tam brzdil. A bohužel nebude to tedy útok na Petra Čecha a zřejmě nepřekoná ani Dmitrije Staraženku, ani Jirku Brindu. So we saw a big mistake from the Czech racer on this course and Šimon Lipták can be between the best three. Anyway, he is great racer, but today it's not his race. Šimon Lipták ze Slovenska tedy na 11. místě. Škoda té chyby před tím mezičasem, protože mohl útočit na první pozici, mohl se klidně posouvat třeba i k nejlepším deseti. Tak to jsou jeho soupeři. Sledování trochu víc. Nevadí, Šimone, můžeš pak pokračovat ve stopách třeba právě bratrů Žampových, kteří jakými jezdí závody světového poháru. Jan Koula je na trati. Honza Koula má, sice nejde tak rychle jako v tom prvním kole a jede trošku pomalej než Petr Čech, ale v součtu obou dvou kol by mu to mohlo přeci jenom vyjít na tu první pozici průběžného pořadí, takže Jan Koula teď v cíli a výsledný čas je 1.37.84 a Honza Koula vede. Ano. Jan Koula, tedy vítězem vedoucí, může průběžného pořadí. V tuto chvíli odchází Jirka Brinda z té čtvrté pozice, protože tam můžou stát jenom tři nejlepší, ale je to takové hezké střídání a myslím, že si to závodníci docela užívají. Takže Jan Koula, Petr Čech, Dmitrij Staraženka, trojice v tuto chvíli nejlepších. A na trati už se pohybuje Marian Miklušek. Marian byl na 14. místě. Prvním kole. Jinak rozdíly mezi závodníky nejsou nějak extra velké. Proti Janu Koulovi měl Marian Miklušek náskok pouhých 15 setin sekundy.
Teď podle informací z grafiky to vypadá na nějakých celkem už 62 setin náskoku v rámci toho součtu prvního kola a poloviny trati kola druhého. Tak a Marian Mikulšik na prvním místě, 32 setiny náskok, střídá tak Jana Koulu, který na druhé pozici, třetí je Petr Čech, Dmitrij Staraženka je nyní na čtvrtém místě a tady je Boris Leonkiewicz z Polska. So he's the Polish racer Boris Leonkiewicz, who races now against the time of Marian Mikulšik. The new leading time is 1:37.52. Marian Mikulšik je v cílovém prostoru na třetím místě. 1,50 jeho ztráta, dostává se tedy před... Ne, tak to byl Boris Leonkiewicz, který se tam dostal na třetí místo. Marian Mikulšik samozřejmě dál vede, Jan Koula je druhý, Petr Čech je odsunut na tu čtvrtou pozici. Byl tady docela dlouho, ale i on musí odstoupit, nebo odejít z toho místa určeno pro tři nejlepší závodníky, protože tady přichází ti, kteří byli v prvním kole lepší než on. A na trati je Denis Alexejev a to je hodně ostrá, agresivní jízda. Denis se natáčí krásně tělem. Já připomenu, že Denis Alexejev byl na 12. místě, nicméně my tam pak ještě uvidíme, ne, u žádného ruského reprezentanta ne. A Denis Alexejev je v cíli a vede 1:37.06. 1:37.06 is the leading time of Denis Alexejev. Conor Leggett from Australia on course now. Conor was on the 11th place after first run. Conor Leggett is the new leader, 1:36.52, and he will be at least on the 11th position. Maybe after this run he can hope to get between the best 10. Now Wojtek Bambušek on course. Yesterday he was on the third position. Today he didn't ride so well in the giant slalom. Anyway, Wojtek was 10th after the first run. Wojta Bambušek včera na bronzové příčce. Dnes máme Vojtu Bambuška na 10. pozici po prvním kole, ale ta jízda je velmi pěkná, agresivní. Je fakt, že včera bojoval s Ondrou Surkošem trošku na dálku. Dnes tam máme jiné soupeře českého závodníka, třeba Adam Provazník nebo Adam Klíma tam jsou. Vojta Bambušek ale v tuto chvíli vede v čase 1:36.47. Takže docela častým střídáním dochází dole v cílovém prostoru. Charlie Luke je teď na trati a jeho náskok by měl být něco kolem 7/10 sekundy, protože vršek trati zel trochu lépe než Vojtěch Bambušek. So it's the Charlie Luke, the British racer, who races against the time of Vojtěch Bambušek and his advantage on the intermediate time was 7/10 of the second. And Charlie Luke on the course, which was set by one of the British coaches, gets into the finish and he is on the same place as Wojtek Bambušek. These two guys are on the first position. Přesto vidím tady v grafice, tohle bylo na obrazovce klasické, přesto vidím v grafice, že Charlie Luke by měl být o 1/10 lepší než Wojtek Bambušek. So we'll see if there is a draw between Charlie Luke and Wojtek Bambušek or if there is a 1/100 of the second, which is good for Charlie Luke, as he would be the leader and Wojtek Bambušek could be the second. Tomáš Košík. Tomáš byl osmý v prvním kole. Teď už projíždí cílem a je jasné, že v tuto chvíli vede. Tomáš Košík 1:36.00, 1:36.00 for Tomáš Košík from Slovakia. Now Grzegorz Kowalczyk, Polish racer. Seventh after the first run. Go.
Gregor Kovalčík on course. He races against the time 136.00. And Gregor Kovalčík is on the sixth place. So Tomáš Košík, Charlie Luke, and Vojtěch Bambušek, these are best three racers now. And we can see now Sergej Moll, the winner from yesterday's slalom. Takže Sergej Moll, vítěz včerejšího slalomu, který byl po prvním kole pátý společně s Adamem Klímou na setinu sekundy. Mimochodem oba dva ztráceli 99 setin na vítěze prvního kola Ondru Surkoše. So it's Sergej Moll who now heads to the finish, racing against the time of Tomáš Košík, 136.00, but he will be for sure better, 135.43. Sergej Moll is the new leader. Yesterday's winner hopes to get a little bit ahead, as we know that he will wait for the right or as the right of Adam Klíma, Adam Provazník, Jakub Matulka, Filip Baláš a Ondřej Surkoška. Takže teď Adam Klíma měl tam na setinu sekundy stejný čas jako Sergej Moll, takže to takový mini souboj mezi touto dvojicí. Jinak jejich náskok třeba, pardon, jejich ztráta na Adama Provazníka byla pouhé 0,2 sekundy, takže i oni by se mohli ještě posunout dopředu. 0,3 sekundy ztráceli třeba na druhou, třetí příčku. Adam Klíma je v cíli druhý. 135.83, Sergej Moll is still leading, Adam Klíma second, Tomáš Košík third. A teď už tam jede Adam Provazník, český reprezentant, který startoval s číslem 144. Vzhledem tomu, že v tom prvním kole bylo celkem 45 závodníků, myslím, že tady startovali všichni, tak šel na řadu úplně jako, pozor, tady byla velká chyba, teď tam musel hodně Adam zpomalit, škoda. Ale jinak tedy ten posun z prvního kola byl ohromný, dokázal s tím vysokým startovým číslem zajet čtvrtý nejlepší čas. Vidíme Adama Provazníka, že dál pokračuje, on jel tak tvrdě do bran, že tam jednou zavlékla, to rozhodilo, teď je v cíli na čtvrtém místě, škoda té chyby. 1:36.25, nevadí Adame, ono to přijde někdy jindy, ale jinak si předvedl parádní jízdu hlavně v prvním kole. Takže dál vede Sergej Moll před Adamem Klímou. Adam Provazník, kterého jsme před chvilkou viděli v cíli, ten je na čtvrté pozici. A Jakub Matulka je teď na trati, třetí muž závodu obřího slalomu, tedy toho prvního kola. Jeho náskok na Sergej Molla je, nebo byl 2:30 sekundy. Také je tam nějaká rýha. Před chvílí v tomto místě měl malinké problémy i Adam Provazník, když ten tu větší chybu vyrobil ještě o chvilku dříve. A Jakub Matulka vede. Jakub Matulka v tuto chvíli vede závod čase 1:35.05. And Jakub Matulka will be on the podium today. Filip Baláš. Včera se mu povedla skvěle ta jízda, myslím hlavně v prvním kole. Ve druhém kole taky to zvládl a posunul se dopředu, dokonce tam měl nejrychlejší jízdu ve druhém kole. Celkově skončil včera čtvrtý. A slovenský reprezentant byl druhý za Ondrou Surkošem po prvním kole. 0,6 sekundy na něj ztratil. Jinak stylově jede velmi čistě, vidíte, že krásně tam má lyže ve přímém směru dolů a tohle vypadá i na super čas, ale nestačí to na ty nejlepší. Filip Baláš je v tuto chvíli třetí. Tak stále tam vede Jakub Matulka před Sergejem Mollem. Filip Baláš je na třetím místě a teď už jen čeká na to, jak dojede Ondra Surkoš. So we can see the best racer from the first run, Ondřej Surkoš. His advantage could be some 0,8 of the second. Takže a Ondra jede proti času Jakuba Matulky z Polska. Polský reprezentant zajel výsledek 1:35.05. Ondra Surkoš po včerejším druhém místě doufá v to, že se stane vítězem dnes a stane se tak třeba i celkovým vítězem v rámci 54. ročníku Ski Interkritéria a je v cíli a na prvním místě. Ondra Surkoš vyhrává závod v obřím slalomu staršího žactva. Tak to už je naprosto jisté. Byla to parádní jízda ve druhém kole, dívám se na výsledky 46.54, jel ve druhém kole a vypadá to, že to byl úplně nejrychlejší, že to byla nejrychlejší jízda ze všech závodníků, kteří zde v druhém kole startovali. To znamená, Ondra Surkoš by se nejspíš měl stát celkovým vítězem. Uvidíme, jaký pak bude propočet ještě s těmi mladšími žáky. A jo, takový Didier Kišovský předkopnutí, ale on tohleto všechno se naučí. Tak jestli dovolíte, tak já v rychlosti přetlumočím to, co v tuto chvíli do vysílačky říkal Jaroslav Křístek, kterýže děkuje všem
kteří se podíleli na pořádání letošního ročníku, 54. ročníku Ski Inter Kriteria. Říkal, že to byl jeden z nejlepších závodů a nejlépe připravených závodů, takže vám všem patří velký dík. Pomalu se tady budeme loučit s říčkami a těšíme se už na 55. ročník, který se bude konat příští rok. Samozřejmě Ski klub Ústí nad Orlicí a především tady organizační výbor těchto závodů se potká určitě v nějaké blízké době a budou řešit, co ještě vylepšit do dalšího roku. Slyšel jsem, že bylo letos nádherné slavnostní zahájení. Další novinkou byla ta skvělá, ten skvělý board.